Takže 3, 2, jedna, teď. Takže ahoj, tady Freddy, <laughs> nové video. A teďka tak jako pár dní jsem měl v hlavě nápad na video, respektive něco, o čem bych chtěl promluvit a co vlastně zhrnuje to moje fungování a vlastně a to, do čeho jsem dospěl za těch, 14 let, co se pohybuju ve fitness. A to asi, jak vidíte z názvu videa, tak je minimalismus ve fitness. A to je jenom jakoby v tréninku, ale v celkově v tom životním stylu, který, který já mám. A spatřu v tom jako obrovskou svobodu a spoustu výhod. Jo? Takže bych to trošku chtěl v tomto videu nastínit. A trošku v některým třeba otevřít obzory, že to lze i jinak, jednoduše minimalističtěji, jo, z toho ten název minimalismus ve fitness. A jdem se na to vrhnout. Takže první oblast, kterou bych jako zmínil, tak je nejspíš trénink. A se si všimli, že většinu času trávím tréninkem na hřišti, většinou s s vlastní vahou. Pokud mám možnost, jako například teď, když jsem dostal k nám zátěžový opasek, tak využívám nějakých externích předmětů, abych si ten trénink stížil na nějaký základní prvky, jako jsou třeba zhyby, dipy, maslapy a tady tyhle věci, tak tam na sebe můžete věšet právě nějakou externí zátěž a tím, tím vlastně pořád progresivně zvyšovat tu zátěž, takže není potřeba být vystavovaný pořád jenom činkám a našovat jenom ty posilovny. velkým benefitem tady toho, pokud pochopíte to tady ty principy, ty páky, jak to tělo funguje a jak ty prvky za sebou jdou, což vlastně teďka i zpracovávám v rámci e-booku, který doufám velice brzo půjde ven, takže si ho budete moc koupit a frčet jako já. Tak pokud tady toto pochopíte, tady ty principy, tak zjistíte, že vlastně nepotřebujete ani tu externí váhu a dokážete progresivně zvyšovat to zatížení a i bez nějakých tady těch externích zátěží. Jo? Že ty prvky, jdou se podle nějaké náročnosti, podle nějaké posloupnosti, já tomu říkám takový jako strom těch prvků a vy vlastně postupně postupujete až k tomu jako nejtěžšímu prvku. Jo, takže i s vlastním vahou dokážete vyvinout intenzitu nějaký prostě maximálky. Jo, a to stejný nějakých jako supramaximálních vah. Jo, máme tady taky zase nějaký jako negativní opakování, brzivou fázi a tak dále. takže i toho to můžete využít. Poté většinou zařazuju, běh, k tomu vlastně tak nic moc nepotřebujete. Já navíc často běhám v přírodě a bez bod, takže další minimalismus v praxi. Většinou velice spoře oblečen, a stejně jako běhám, tak i vlastně cvičím velice spoře oděn, což nevím, jak moc by kvitovali v místní posilovně. V Brně si na to zvykli, <laughs> protože jsem byl v přípravě a furt se tam pozovalo, takže to bylo takový, že se ani nevyplatilo, furt si a sundávat tričko, ale ve standardní posilovně si myslím, že by to nebylo vnímáno úplně pozitivně. A, a dále si tam můžeme hodit třeba plavání, nebo jakýkoliv vlastně jiný aktivity, ke kterým nic moc věcí nepotřebujete. Jo. A, jakoby vytěsnil jsem docela dost bojový sporty, ale pokud se nad tím zamyslím, tak vlastně grappling je jedno z takových jako nejvíc minimalistických, kromě toho, že potřebujete toho sparinga, tak vám stačí chránič na zuby, respektive ho nepotřebujete, ale je určitě vhodný s na zuby fungovat. Nepotřebujete k tomu kimono na rozdíl od brazilského jiu a nějaký jako další propriety, jako třeba potřebujete na box boxovací rukavice, když jdete postoj i s kopama, tak třeba ještě chránič na holeně a další tady ty prvky. Takže se dá říct, že jsem vlastně byl i minimalista, co se týče těch bojových sportů, kterým jsem se věnoval před nějakou dobou. Takže to je, to je vlastně, co týče, co týče toho tréninku. No. Vlastně mi to dává tu svobodu odsvědčit kdekoliv cokoliv. A ještě bych chtěl zmínit jednu věc, a to jsou kruhy, kterých často využívám. A tam tu svobodu vidím jako obrovskou, protože vy se vázaní na to, jestli někde je hrazda, jestli někde je workoutový hřiště, kdekoliv na světě, ale ty kruhy dokážete pověsit na jakýkoliv strom, na jakýkoliv prostě klepáč a dokážete s tím odcvičit to, co byste cvičili po případě na TRX, dokážete si tam prostě nastavit tu, tu výšku, tím pádem i zase nějakou intenzitu si můžete takhle stupňovat krásně a přijde mi to docela i na cesty dobrý, takže pokud, a já doufám, že ano, <laughs> se mi podaří vycestovat dlouhodobě konečně a žít nějakým nomádským životním stylem, tak kruhy budou nejspíš možná asi jediná tréninková pomůcka, kterou si sebou budu brát. A přijde mi to fakt schůdný, jenom když se to s baťuškem, tak zakomponovat kruhy do tady toho uh, Jako způsobu života, fitness, jo. pokud tam ten pohyb chcete mít na tady té rovině, takže Trénink, trénink, kruhy, workout, kalistenika, minimalismus, yoga, taky skvělá věc, taky k tomu nic moc jako nepotřebujete Když jsem to cvičil třeba venku na hřišti normálně, na zemi, na trávníku Maximálně jsem si dal třeba ručník pod kolena, protože mě třeba boli kolena Tak to je trénink, no. Ano. <laughs> Další věc. Uh, strava, výživa. Tam jsem úplně krásný minimalista. Tam jsem to osekal jako náramně a mě by ta myšlenka, že když už jako nemáte víc co osekat, tak jste dosáhli dokonalosti, jo. Takže já jsem první toho sekal tím, že jsem před třeba a půl rokama vyděsnil sacharidy na nějaký prostě určitý to minimum z té zeleniny a z nějakých mobilovitých plodů pod nějakých třeba 50 gramů jako na den. A před necelým rokem jsem to ještě posunul dál a eliminoval jsem vlastně všechny rostlinné produkty nebo většinu rostlinných produktů a fungují na karnivor jako modifikaci, ale stále ketogeně, jo? aby jsme si rozuměli. A Další aspekt, frekvence těch jídel jim jednou denně většinou, někdy nejím vůbec, někdy teda jim dvakrát, ale ten key je ten, že jim kdykoliv mám čas, nejsem ve stresu a není to tak, jako že bych umíral hlady, byly by tam nějaký výky výkemi a já bych musel jíst, což mi opět umožňuje velkou flexibilitu pro cestování a pro tady ten minimalistický způsob nějakého nomádství. Jo, je to velice flexibilní, a to též platí pro ty zdroje těch surovin. Jo, zase nejsem vázaný jenom na to, abych měl, já nevím, tady gras ve toho ale dokážu případně zařadit ty sacharidy do si některé ty věci a být flexibilní přes den, využívat i ketózy a případně k večeru tam zaimplementovat některé věci, což je super, pokud právě takhle cestujete a poznáváte ty krajiny, já to takhle mám jakoby naplánovaný a rozhodně se tam jako nebudu, co se týče poznávání té místní kultury v, tom, v tomhle jako omezovat, jo? že bych jako si nemohl dát tohle ovoce, nemohl si dát tohle, protože to není keto, protože to není karnivor. Určitě ne, já nejdu karnivor ze zdravotních důvodů, takže, takže já spíš tady těch nástrojů využívám k tomu, aby ten můj život byl praktičejší a usnadilo mi to fungování. Ne, aby mě to svazovalo. Co, takže to, to je co týče výživy, s tím se pojí případně suplementace, která se vlastně i tím přechodem k tady tomu stylu stravování taky vlastně výrazně osekala, protože najednou odpadly takový ty uh, proteiny do vloček, protein po tréninku, uh, aminokyseliny a spousta věcí a uh, já jsem nad tím tak špekuloval, jak bych to vlastně dělal, jestli, jako co bych si s sebou vůbec teda bral, kdybych se takhle rozhodl cestovat. A řekl jsem si, že úplně bych asi dokázal v pohodě fungovat jenom pokud bych si vzal nějaký kvalitní horšík, by zeklinát vlastně před spaním a možná na, na místě bych si obstaral nějaký krátin krap, si myslím, že bude dostání všude na světě, je to levný, takže to si myslím, že si to úplně všude případně a taky bych se bez toho bešel, neumřel bych, jo, kdybych nebyl krátin. Je to určitě skvělá věc, ale neumřete bez toho. A dostatečně solid, sůl jak se hraní, tak i dostatečně jako všude a případně elektrolyty, no vlastně velice minimalistická suplementace, pak už jsou to takové věci navíc, ale ty jsou většinou pak v těch krajinách a nemusíte si je tahat, jo. CBD olej bych zvážil třeba. Taky to nezabere tolik místa, docela dlouho to vydrží a možná bych se bál trochu té teploty. Takže i co se týče suplementace, tak se to velice osekalo. Pokud se podívám zpětně, a, takže probrali jsme si trénink, probrali jsme si a, výživu. A, no, to jsou takový ty klíčové parametry a pak už je to e, životní styl, který je s tady tím jako spojený s nějakou optimalizací té regenerace. Jo, že spím třeba na zemi, že se otužu a že dělám nějaký dechový cvičení a zase tady ty věci, které můžete dělat úplně všude a zase vám to otvírá mnohem větší flexibilitu pro to cestování. To tež pak platí pro nějaké vybavení do toho batohu, jo, na to nic nepotřebujete. Takže tohle je za mě minimalismus ve fitness, aktuálně mě k tomu víc nenapadá. A do tohoto videa se pokusím i sestříhat nějaký záběry ilustračně, je to hezký, protože to nahrávám na mikrofon do premiéry, takže to bude takový koukatelnější. Takže dejte vědět, jak vnímáte vy tady to téma, já jsem dal, já jsem dal jako otázku na Instagram a přišly mi jako docela vtipné odpovědi, něco ve smyslu, že třeba je pro ně minimalismus ve fitness, že necvičí, aby nebyli moc velcí. <laughs> to, to prostě mě hodně pobavilo, takže klidně napište do komentářů, pokud jste se v něčem tady toho našli, něco děláte podobně, nebo děláte něco třeba ještě víc minimalističtěji. Abych se třeba mohl já zase já inspirovat a posunout ten svůj můj, můj minimalismus na novou, novou úroveň. Tak jo, mějte se, tohle pro tohle video všechno. Uh, aktuálně KSP 11 fičí na mém webu, stačí objednat www.freddygrill.cz a všichni partneři jsou v popisu tady tohoto videa. Check this out. Ahoj.